tak, teď to jenom trošičku zabrní, jo? Mami. Ano? Půjdeš tam se mnou, prosím. Davy, nech toho, už jsme se o tom bavili, seš velký kluk, dneska to už zvládneš sám, pan doktor tě neukousne, neboj, jen se na tebe se sestřičkou podívaj a zase půjdem. Tak jo, pane doktore, Davídek od Váchu, prosím vás. No ahoj, Davide, ty loupežníku jeden. Dobrý den. Davide, já si tady jenom dopíšu pana Nováka a hned jsem u tebe, jo? Sestřička tě zatím posadí na křeslo. Super, Daví, posaď se na křeslo, pan doktor to jenom dopíše a hnedka je u tebe, jo? Tak jo, tak jdem na to, jo? Já se na tebe trošičku posvítím a kouknem na to, jo? Tak Davide, vůbec se nemusíš ničeho bát, jenom takovej malý háček, abych si ty zoubky vošahal, jo? Aby jsme viděli, jestli tam náhodou není nějaký červík, jo? Tak Davide, teď se vůbec nemusíš bát, jenom lehce fouknu studený vzduch, nic to není, jenom abych viděl, jestli tam náhodou není bordel, nebo jestli to je opravdu kás, jo? Takže se vůbec neboj, já jenom fouknu. Tak jo, David, zase vůbec nemusíš se bát, dělá to jenom zvuky, nebolí to, měl bys to mít umrtvený, takže to ani skoro neucítíš, jo? Ale jinak to není vůbec nic hroznýho, tak ukaž. No tak David, paráda, jsi statečnej, tak teď už to jenom začistím malým kotoučkem, jo? A máme hotovo! No tak jo, tak super, Daví, tak já ti to vypíšu a můžeš utíkat zase za mamkou, jo? Tak děkuju.